mladý muži, mladý králi, jestli chceš mít všechno, co ostatní by si přáli a nechat své protivníky v dáli, udělej banger. Sáro, jsi zdala na Instagram fotku s popiskem PC Sára Kolářová. No už mám přes 1000 lajků. Tak titul má dneska úplně každý. Actually, ty ho nemáš? Ty to si nechal z kvůli, abys mohl prodávat FET. Já prodávám FET, abych mu udělal hudbu. Zítra se Sára přijde pro psa. Když si holka přijde pro psa, tak je to konec. Mrdám na váš celebrity lifestyle shit. Budete mě kouřit, až vydám nový hit. Já potřebuji uvařit ten track, Láďo. Já potřebuji Sáře ukázat, že na to mám, že za něco stojím. Dneska nahrávám banger. Dejte a to bouchne. Ale bude ti to ještě něco stát 5000. V pohodě. 5000 euro. Máš čas do show. Fraško, ale možná, kdybys to trošku nařídil, tak by se nic nestalo, ne? No zase, co ti je, more? Však to tady střelíme, ty blázne, ten šíl je dobrý, more, nebo co ti jde, pičo? Chceš udat ten mekr, nebo co? Největší bangry vzniknou i za 10 minut. My ale nemáme 10 minut. Yes! Yes, yes, yes! Woo! Jak vypadá spídek do píči? Bílá? Tady je kurva, Láďo, všechno bílý, vole. Tak mi řekni, vole, hodně bílý, málo bílý, středně bílý, kurva, co?